Hanko, strašně ti to sluší. Jak to děláš? Prosím tě, 55 let, vypadáš skvěle. Co je za tím vším? Jejda, tak děkuji za poklonu, tak já nevím, no tak... Vím, v podstatě se snažím pořád být aktivní. Snažím se vždycky o tu svoji pleť pečovat tak, abych měla pocit, že je vyživená. Ale samozřejmě bylo období, kdy jsem byla trošinku v nesnázích, protože když jsem slavila 50, to pro mě bylo asi takovým obdobím, ne to, že mám 50, ale já jsem mě strašně začala vysychat kůže. Prostě měla jsem takový pocit, že se ničím nedomažu, že prostě žádnej krém mě nemůže zasedit a tak. Takže tam jsem začala řešit trošinku pitný režim, pořídila jsem si nějaký filtry, aby opravdu ta moje, ten příjem tekutin byl tak kvalitní, abych já měla ten pocit, protože jsem se dopila a abych měla ten pocit, že i jsem si jako dohydratovala. Ale ta péče prostě v našem věku je hrozně důležitá, ať už o vlasy, ať už prostě o tělo a tak dále. Tam je asi hrozně důležitý si včas uvědomit, že ty vitaminy, minerály a nebo kolageny jsou nedílnou součástí našeho věku. Ano. Takže tam, kde to můžeš pozobnout a kde si můžeš dát kolagena klidně i třikrát za den a klidně si nedávat jenom kůry, ale pít to prostě každý den a pořád, tak to si myslím, že je asi z věcí, které se držím a nezanedbávám jim. No pojďme mluvit trošku k věci, protože ty si na Instagram tuším dávala post o menopauze, je to tak? Tak to je velké téma. Jak dlouho ti možná trvalo se s tím jako srovnat? Možná i s tím věkem nebo prostě s tou situací? Jak to bylo u tebe? To období je dlouhý, ale spíš já jsem neměla dostatek informací a neměla jsem kolem sebe vrstevnice, s kterým bych to mohla řešit. Ne, že bych se styděla, ale prostě tak nějak jako jsem si tím procházela asi já moc brzy. Já jenom si vzpomínám na to, že jsem se na to ptala kamaráda, doktora, který mě ujistil v tom, že my cvičitelky vždycky budeme do menopauzy přicházet dřív, protože prostě my si ten estrogen z toho těla vyčerpáme daleko dřív. Já bych čekala později možná. No vidíš to. Takže já jsem si tohleto období prožila, co se týče 2 let, ale teď to mají ty moje klientky jednodušší, protože si myslím, že už zaprvé si o tom jako velký holky můžeme povídat. Tím, že já už mám tohle období, ty hormonální bouře za sebou, takže jim třeba můžu říct, co mě provázelo. Kvalita vlasů šla pryč, kvalita kůže šla pryč, svalstvo na břiše povadalo, měla jsem pocit vyschlé pleti a podobně. Takže tohle jsou věci, které já jsem si tak jako nějak sama plácala. Zkoušela jsem různý vrstvení krémů, naučila jsem se kombinovat olej s vodou, což jsem třeba nevěděla. Tak když chceš, aby olej do pleti se pořádně vsáknul, tak je dobrý si podívat třeba nějakou minerální vodu anebo obecně nějakou micerální vodu a pak si ten olej třeba pomocí nějakých masážních tahů víc pracuješ do pleti. A já tím, že jsem cvičitelka a potím se pořád a denně a několik hodin, tak jsem měla tady ten deficit té hydratace daleko větší. Takže tohle třeba už dneska těm holkám můžu říct, protože už poznám kůži, že je vysušená a tak. Takže i tyhle věci, nejenom to cvičení, tak s holkama pitváme v tělocvičně. S tím souvisí možná i nespavost, která je příznakem menopauzy. Měla jsi problém se spánkem nebo spíš dobře? Ne, je to jedna z věcí třeba, na kterou jsem zapomněla. Protože prostě toho bylo najednou moc. No, o to období je totiž hrozně náročné. No, to tělo si s toho udělá úplně, co chce. Jeden den zjistíš, že ti blbnou oči. Druhý den zjistíš, že ti vysychá kůže. Třetí den zjistíš, že ti odchází vlasy. Teď začínáš ze sebe mít takový zvláštní pocit, do toho se nevyspíš. Takže tohle věc já jsem vyřešila tím, že jsem si dávala hodně magnézia. Nejenom proto, abych si uvolnil svaly, ale mozek je taky sval. Takže já jsem se vypínala tím, že jsem si prostě dala třeba 2 nebo 3 tablety za den těch dávek víc, abych potom v klidu se vyspala. Ale samozřejmě tam se probouzím někdy kolem 3:30 a to je jako nepříjemná věc, ale tam je každá rada drahá, na někoho působí něco jiného, někdo si musí dát sklenici mlíka, někdo to překoná a vstává. Já jsem si zase prostě dala tu tabletu magnéska, abych dospala ještě ty 2-3 hodiny a mohla potom třeba v 7 hodin už být v tělocvičně. No. Není to jednoduchý období. Věřím, mění se i tělo. Ty si to vyřešila šalamounsky, tuším, že možná nějakým oblečením, je to tak? Jo. A šalamounsky samozřejmě jsem to chtěla pořád dělat cvičením, ale to prostě nejde. Tam se ty tukové věci přesunují tak, jak si to mozek a ty hormony řídí, takže prostě najednou to máme v oblasti břicha. Jo, to, co jsme třeba měli v oblasti prsou, tak třeba se může vlít do oblasti boku a tak dále. Takže já jsem si furt říkala, co bych vymyslela a
přicházelo to pomaličku. Já jsem vždycky měla ráda sportovní dresy. V těch mi vlastně bylo nejlíp. Takže jsem si říkala, jestli bylo nebylo třeba fajn, kdybych tu partii toho břicha a těch prsou vlastně oblíkla zpátky do toho dresu. Takže vlastně na svět přišlo tohleto sportovní body a má to ještě jednu praktickou věc, jenom, že tě to stáhne a vlastně ta kůže a ta tkání je po celou dobu třeba toho cvičení nebo přes ten den pořád vydrž, musím najít správné slovo. Ne. Jakože je tam stejná termoregulace. Že vlastně celý den tam máš stejnou termoregulaci, protože vlastně ta partie je pořád přikrytá, takže dá se říct, že ty vlastně celý den pracuješ na tom, aby tam docházelo k relativně nějakému spalování tuku. Tím, že je elastický, takže krásně ti tlačí tu kůži na dutinu břišní a tím pádem vlastně se dá říct, že ty podvědomně vnímáš, že bys měla mít zatažený břicho a tím pádem vlastně posiluješ. No, napadá mě ještě třeba pocení, protože to řeší hodně žen i v létě třeba, ale souvisí to i s tou menopauzou. Máš na to nějaký triky? Možná někdo šalvěj, koupele v šalvěji, je to tak? Nebo co děláš ty? To pocení je samozřejmě, jak jsme si už říkali, stagnace hormonů, který z nás odchází. Tím pocením se prostě musí projít, ale jediný, nebo co mě zabralo, bylo fitoestrogenu, že jsem se jako snažila najít v podobě bylinek nějakou bylinku, která dokáže ten hormon v nás ženách držet tak, abychom si nemuseli sáhnout třeba po nějaký chemický substituci a tu menopauzu si vlastně řešit nějakou chemii. Takže já vím, že jsem tenkrát používala přesličku, že jsem si ji sbírala na zahradě, kontryhel a ta třetí už si asi nevzpomenu, ale snažila jsem se jít tou cestou těch přírodních bylinek. Ale tím podcením prostě si projdeme a musíte si jenom říct, jednou to skončí. Poslední věc, co jídelníček? Taky se proměnil nebo ne? Přidal si víc bílkovin možná? Je to tak? Jídelníček jsem já rozhodně musela změnit, protože ten metabolismus se opravdu zpomaluje. I když jsem cvičitelka, tak se dá, někdo si může myslet, že můžu jíst od rána do večera, ale prostě není to tak. Já jsem v té době hodně osekala cukry, protože jsem měla pocit, že už mi vadí i rýže a brambory, takže jsem skoro 2 roky jedla opravdu low carbově a snažila jsem se ty cukry opravdu omezovat. Úplně jsem vyloučila rýži, úplně jsem vyloučila těstoviny a dá se říct, že se toho držím doteď. Už to není asi tak striktní, protože přece jenom už se mi hladina hormonu zase uklidnila, ale v tomhletom období já jsem na sebe byla strašně tvrdá, co se týče cukru. Co bys teda vzkázala ženským po 50, který si tím budou možná procházet teďka? Mm-hmm. Milé dámy, je to vždycky jenom na nás, jak se s každým životním obdobím popereme, ať už jsme ho řešili třeba, když jsme začali menstruovat, nebo když jsme odrodili děti. A tohleto období je vlastně další životní etapou, která žádnou z nás nemine. A je jenom na nás, jak na sebe budeme přísní a jak na sebe budeme tvrdí. A v každém případě si myslím, že jestli jste do této doby necvičili, tak teď je to nejdůležitější období, kdybyste aspoň měli začít s jogou, s pilátesem a nebo s nějakou aktivitou, která vám bude příjemná, ale za mě, aby to mělo posilovací charakter.